lidi, já jsem na další video, toto video je rozbalovačka. Poprvé se chcem ospravedlnit za to, že minulý týden prostě nevyšlo video, ani by to mělo prostě, že nevyšlo video včas, kdy malo vyjít. Ale toto týždň jsem měla úplně nabité, buď som všade, buď som prostě někdo bola, alebo bol někdo furt u nás. A prostě nebyl čas vůbec na točení, takže jsem se k tomu točení dostala až teraz, keď mi vyšel ten balíček. A mám v plánu jeden strašně dobrý film, takže snad se mi podarí a snad bude dobrý. A ujistňujem vás, že do těchto 2 týždňů určitě vyjde. A my můžeme jít na ten balíček. Balíček je teda od Lotose Vixy, je to jedna moja strašně dobrá kamarádka, takže to jdeme otvorit. Pozri, protože tam už pak chci napravovat hlavu a nechcem. OK. Tak je to všechno. Posakra. No, je to takto pěkně všechno zabalené. Prčítáme do písek, potom obrázek a potom tu je očíslované. To je asi 4. Takže budeme, jo, tady je 1. Takže budeme hledat očíslované číslička. Budeme to otvárat podle čísel. Mám taky dopísek, já už jsem to přečítala, to chci se můžu přečítat a já strašně moc děkujem Vixy a jsi mega prostě. To je taky to roztomilý obrázok, to je strašně cuties, takže díky. Zatvorí. Oj, bože, já nedýchám, toto byla moja vysněná srnka. Vysnívaná, ty vole, a já ji mám. Chápete to? Já ji mám! Konečně! Kámo, to je tak boží. Ďakujem ti, Vixy, mega ti ďakujem. Jdeme na 2. Druhá tu je táto Destiny Ticket a ta je mega hezká. Táto Destiny Ticket je prostě jedna za mě asi z nejkrásnějších Destiny Ticket času a je mega hezká a já jsem mega ráda, že ji mám, protože je boží. Vixy, já ti mega děkujem. Já ji mám zpátky. Moja láska, prostě ty vole, já ji mám. Kdo si vlastně pamätá, tak ona mala rozbitou hlavu a já si vlastně proto z Vixy vymenila. Ona jí tu hlavu strašně pěkně spravila, jakože nedá se o 360 tačet, ale tak to se dá. A dá se s ním strašně fajn manipulovat a prostě ona tu hlavu tak pěkně spravila. A teda jsme si ji jakože prostě vymenili zpátky a já, kámo, já ji mám mega. Vixy, já ti fakt mega děkujem. Jdeme na zbytok otázník. Mám tady takéto 4 doplnečky, takéto bylky určitě využijem. A je to náhrdelník a takáto růžička. To pořádám Pečopákovi, to bude mega pěkné. Kdyby vpadla do píska, mali být doplňky, tak to jdeme otvorit. A mám tu takéto doplnečky. Tak je to jednoduché bdílečky, což určitě využijem. Tak je to prostě černé kocečky, což jsou strašně malinké a strašně roztomilé, takže kámo, toto bude v nejbližším videu. A další mašličky na Pečopáky, to využijem jako hovado. A 2 další náhrdelníky, takže kámo, Vixy, ty jsi boží. Mali být nálepky, tak jich jdeme otvorit. Pičky, já miluju nálepky. A kámo, také květinky. To využiju. To rozhodně využijem. Taky to motýlek. Takého to motýlka už mám od těba párkrát, ale je to mega pěkný. A to určitě využijem. Kámo, 2 nálepky, ti mega děkujem. A zase to náušničky na Pečopáky, to taky využijem. Jdeme na bonus. Já nevím, co bude. Mi do bonusu dala Pečopáky, což já jsem jakože věděla, ale mega ti děkujem. Kámo, tento bobrík. Je strašně hezký. Tak neroztomilý. A to malinké. To je také roztomilé, takže určitě najdu využití v mojej sbírce a určitě najdu využití obidva jáhnu jako mojou videjku. No, takže to je celý tento balíček. Já tímto videom Vixy mega moc děkujem a já jsem strašně ráda, že jsme si vymenili Pečopáky a dalšího videjka. Bye!